Pro senátora Jaroslava Kuberu bylo odevzdáno 46 hlasů. Konstatuji, že ve druhém kole první volby byl zvolen senátor Jaroslav Kubera předsedou Senátu Parlamentu České republiky. Já mu gratuluji. Pro mě ta volba je takovým završením mé politické kariéry. Jsem za to strašně vděčný, je to pro mě obrovská čest a jediný a hlavní úkol, který jsem si dal, aby Senát zaujal na politické scéně místo, které mu patří a které mu dost úplně nepatřilo. Považuji Jaroslava Kuberu za nejvhodnějšího kandidáta. Je to politická osobnost, kterou všichni znají, člověk, který je schopen jasně, srozumitelně formulovat svoje názory, člověk, který se těší opakované důvěře občanů. Já mám velkou radost, že k tomuto závěru dospěli i senátoři a že Jaroslav Kubera byl zvolen. Mám z toho velkou radost, stejně tak mám radost z toho, že místopředsedou Senátu byl zvolen Jiří Oberfalzer. Je to další potvrzení toho, že důvěra v občanské demokraty se vrací a já věřím, že i tou prací, kterou bude odvádět Jaroslav Kubera jako předseda Senátu, Jiří Oberfalzer jako místopředseda Senátu a naši senátoři v rámci působení ve svých výborech potvrdíme, že občanská demokratická strana je tou správnou stranou, o kterou by se lidi mohli opírat a mohli nadále důvěřovat, případně důvěru v ní prohlubovat.